Letěli jsme s badatelem, který se zabývá kruhy v obilí, jihozápadně od toho pole po předem dané trase. Tu jsem dříve proletěl už mnohokrát, takže všechna pole v této oblasti znám. Cestou tam žádné obrazce nebyly. Bylo to docela blízko kanálu, asi uprostřed Vale of Pewsey. Let netrval déle než 20 minut, párkrát jsme zakroužili a vraceli jsme se. A na zpáteční cestě jsme narazili na kruh v obilí. Upozornil jsem na něj badatele a oba jsme se shodli, že cestou tam nic podobného nebylo, takže musel vzniknout za bílého dne během asi 10 až 15 minut. Na poli jsem neviděl žádné lidi ani auta, nevedli k němu silnice, jenom malá prašná cesta. Nedokázal jsem si vysvětlit, jak by to někdo mohl zvládnout za těch 10 nebo 15 minut. Film Export Home Video uvádí Kruhy v obilí. Brány z jiné dimenze? Z obrazců jsem získal dojem, že nemohly být vytvořeny lidmi. Není jak, jsou příliš složité a krásné. Myslím, že spojují lidi z celého světa. Je to umění, velmi krásné umění. Víte, je to zvláštní. Působí, že vznikly během několika minut. Nechápu, jak něco takového vzniká. Každé léto se po celém světě objevují stovky těchto zvláštních obrazců. O co pro Boha jde? Kdo je vytvořil? Proč to dělá a jaký to má význam? Objevují se v pšenici, ječmenu, v ovsu, žitu i řepce. Objevují se v písku a během zimy, dokonce i ve sněhu a v ledu. Přicházejí k nám všude, kde krajina slouží jako velké plátno. Snaží se snad jen pár vtipálků upoutat pozornost? Takový závěr je jednoduchý. Ale jen dokud se na tento fenomén nepodíváte zblízka. Když někdo studuje kruhy podrobně, neubrání se pocitu, že je za nimi něco víc. Je velice působivé, když vidíte, jak je obilí polehlé. Okraje jsou ostře zaříznuté, nejsou pošlapané ani ohnuté. Obilí budí zdání, jako by je někdo přejel obrovským hřebenem. Ze vzduchu vypadají jako otisk obrovského razítka. Tento fenomén se zpravidla objevuje na začátku léta, kdy je obilí zelené a přetrvává až do sklizně. Kruhy obvykle vznikají během noci, ale někdy i během dne. Kruhy v obilí překvapují svou přesností. Žádný z obrazců není stejný nebo nedodělaný. Jejich složitost se různí, ale krása symbolů a jejich ohromující geometrie jsou pozoruhodné. Objevení kruhu vždycky představuje velkou záhadu.
a obrovská rozloha těchto reliefů nepochopitelnost tohoto fenoménu ještě zvyšuje. Milk Hill, Wiltshire 2001. Když se podíváte na obrazec z Milk Hill, tak na jeho vytvoření stačily pouhé 4 hodiny během noci, kdy navíc pršelo. Když jsem do něj hned ráno vstoupil, na stéblech nebylo žádné bláto, byla prostě jen polehlá. Bylo to velice přesné a neexistuje způsob, jak byste tohle mohli udělat během 4 hodin a ještě za tmy. Musíte si uvědomit, že v této oblasti Británie není úplná tma, panuje zde spíš šero. Vím jistě, že té noci byli na kopci lidé, ale kdybyste chtěli udělat něco tak obrovského, určitě byste u toho dělali hluk a nikdo nic neviděl, nic neslyšel. Kdo dělá tyto obrazce? Co vytváří tyto formace? To zůstává stále záhadou. Teorií je spousta a díky tomu je tento fenomén ještě zajímavější. A pole jižní Anglie jsou místem, kde většinu těchto obrazců nacházíme. Jižní Anglie, která sama o sobě připomíná velké obilné pole, je rozdělena malými vesničkami, protkaná kroutícími se průplavy a silnicemi. A tady se objevují kruhy v obilí ve velkém. První se objevily před několika sty lety a byly považovány za ďáblovo dílo, jako zde, kde jsou zobrazené na měděné rytině z roku 1678. Lidé si mysleli, že elfové tancovali v obilí a zanechali zde prsteny. Neuplyne jediná dekáda, kdyby nebyly nahlášeny kruhy v obilí. Existují i mnozí svědci. Když se zeptáte jakéhokoliv farmáře, řekne vám, že si v takových kruzích hrával jako malý. Podobné příběhy znám samozřejmě i od svých rodičů a také prarodičů. Po celém světě nacházíme zmínky o tom, že kruhy v obilí hrály důležitou roli v každodenním životě i před stovkami let. Jsou součástí národa a kultury. Už ve 20. letech se objevovala hlášení těchto kruhů, ale zájem o ně vzrostl teprve v 80. a 90. letech. Tehdy také nabyly na rozměrech i složitosti. V posledních letech se tu každé léto objevilo 100 až 300 nových kruhů. Co je na této oblasti zvláštního? Na jihozápadu Anglie existují impozantní památky staré několik stovek let, které stále vyvolávají otázky u historiků a archeologů. Nejznámější z nich je kamenný komplex Stonehenge, který je asi 4,5 tisíce let starý. Vnější kruh tvoří obrovské kameny. Každý z nich vážil několik tun a na každém byl přesně položený překlad. Co to je? A proč to bylo postaveno? To ještě nikdo nedokázal s jistotou vysvětlit. Kamenný kruh v Avebury dal vzniknout další záhadě v této oblasti. Jde vlastně o největší kamenný kruh na světě. Některé jeho kameny váží více než 100 tun a vyrobili ho primitivní lidé před 5000 lety. Silbury Hill je největší pravěký val v Evropě. Je 40 metrů vysoký a byl postaven před 4600 lety. Pod trávou, která teď kopec pokrývá, je 7 vrstev kamen, 7 kamenných řad. Ale proč násep vůbec vznikl, to je stále tajemství.
Toto je nepochybně hrobka. Pochází ze stejné doby. Je 5 až 6 tisíc let stará. West Kennet Longbarrow leží blízko Silver Hill a Avery. Ale je náhoda, že tolik kruhů v obilí se objevuje právě poblíž těchto starých památek? Charakteristický prvek oblasti Wiltshire tvoří také bílí koně. Půda zde běžně má vysoký obsah křídy. Bílé koně někdo vytvořil odstraněním svrchní vrstvy trávy. Tyto obří křídové figury jsou více než 2000 let staré. Mohou mít záhady dávných věků cokoliv společného s dnešními kruhy v obilí? Existuje v této oblasti zvláštní energie, která tento ojedinělý fenomén přitahuje? Souvisejí nějak s hydrofilními křídovými kopci, které takovou energii vytvářejí? Naše databáze z období 7 let zachycuje jednotlivá hlášení výskytu kruhů v obilí. Máme také přístup do několika dalších databází a nakreslili jsme si, kde se tyto kruhy nejvíc objevují. Hledali jsme souvislosti s posvátnými místy a poutními cestami. Napadla nás souvislost s křídou. Nejdřív jsme si mysleli, že to má velký význam, ale pak jsme zjistili, že na hodně místech najdete křídu, ale žádné kruhy v obilí. Co se tedy v jižní Anglii děje? Zjistili jsme, že 98% kruhů v obilí se tady objevuje nad vodními zdroji, konkrétně nad podzemní vodou. V širších souvislostech musím říct, že takové oblasti tvoří méně než 40% plochy Británie. Takže zmíněných 98% už představuje přesvědčivé číslo. A nemluvíme tady jen o podzemní vodě, ale jsou to i skryté podzemní zdroje, konkrétně voda, která je aktivována pomocí jakýchsi energetických proudů země a pak se dostává na povrch. Jejich silný výskyt je zvláště v oblasti Avebury. Lidé, kteří hledají vodu pomocí virgule nebo kivadel, si myslí, že staré civilizace instinktivně věděly, kde tyto oblasti jsou. Takže prehistoričtí lidé vyvíjeli aktivity na místech, kde po nich dodnes zůstaly kamenné kruhy nebo náspy. Přitahovalo je totéž, co dnes možná vytváří kruhy v obilí. Proto je logické, že se soustředili tam, kde jsou staré památky. Ale kruhy v obilí se neobjevují pouze v Anglii. V posledních letech přicházejí zprávy o kruzích z celého světa. Proto jsou dnes celosvětovým fenoménem. Na světě byl zaznamenán výskyt 10 000 kruhů. Ve Spojených státech, Kanadě, Austrálii, na Dálném východě a samozřejmě v Německu, Holandsku, Belgii, Polsku, Itálii, Dánsku, Švédsku, Norsku a dalších evropských zemích. Ale jak vznikají? Když se podíváme na ty nádherné obrazce a jejich dokonalý tvar, těžko uvěříme, že je to náhoda, přírodní jev nebo jen dílo větru, který polámal obilí. Kdyby to byl ten případ, výsledek by vypadal spíše takto. Nebo jsou zatím vším lidé? V roce 1991 tvrdili dva důchodci, Doug Bauer a Dave Corley, že kruhy v obilí za posledních 12 let jsou jejich dílo. Dělali je prý s pomocí prken, lan a měřícího pásma. Ale když měli takový obrazec vytvořit, ukázalo se, že lhali. Nikdo nepochybuje, že některé kruhy udělali lidé. Dokonce i některé složitější.
Jedna reklamní agentura vytvořila tento obrazec. Trvalo jí to několik dní a vše dokončovala za světla. Nezdá se, že by to byl náhodný a jednotný mechanismus. Je zajímavé, že jsem viděl podvodníky, kterým vytvoření základního tvaru obrazce trvalo asi 9 hodin. A pak jsem viděl několik set metrů široký domyslný vzor, který se objevil za několik hodin během noci. Přitom máme tady jednu jistotu. V Anglii jsou noci v létě krátké. Stmívá se asi v 11 hodin večer a rozednívá se kolem 4. hodiny raní. To tedy není moc času. A některé kruhy jsou přitom velmi velké, složité a taky rozsáhlé. Když vezmeme v úvahu ještě povrch, na kterém jsou, vyvolává to otázku. Jak by to někdo mohl udělat? Za posledních 80 let vidělo navíc několik svědků, jak tyto kruhy vznikly během několika vteřin. Tyto obrazce prostě zůstávají nevyřešeným tajemstvím. Objevila jsem jeden obrazec, kde šlo o dokonalý kruh. Byl to největší nebo možná druhý největší kruh vůbec. Stalo se to v roce 1992 a tomu vzoru se říká hlemíšť. Tehdy jsem šla brzy ráno k zubaři a najednou jsem v poli uviděla stín. Šla jsem blíž. Celou noc pršelo, takže než jsem se dostala na místo, měla jsem celé nohy od bahna. Vážilo to snad několik kilo. Ale ten kruh byl naprosto čistý. Nebyly na něm stopy, žádné špíny. Lidé by na místě nechali spoustu bahna, takže osobně nevěřím, že ten obrazec vytvořil člověk. To je velmi nepravděpodobné. Myslím, že to musí být nějaká vnější síla, pouze neznáme technologii, kterou ty obrazce vytváří. Je to něco, o čem nevíme, že vůbec existuje. Dříve jsem si myslel, že to udělal člověk. Jistě existují kruhy, které někdo vytvořil, ale když se na ně podíváte detailně, zjistíte, že to musela být nějaká jiná energie. Je to technologie, se kterou jsme se ještě nesetkali. Stále se učíme. Existuje mnoho teorií, které vysvětlují, co je to za fenomén. Od mimozemských přes teorie o energii Země až po duchy. Nebo tu jde dokonce o nějaký přírodní úkaz. Nikdo si není jistý. Je to velká otázka. Něco, o čem se hovoří. Takový paranormální jev může vidět kdokoliv. Každé léto se schází lidé z celého světa, aby ho studovali. A i kdyby to nemělo žádný jiný důvod, alespoň lidé spolupracují. Způsob, jakým jsou stébla tady položená, ten vír a ten pohyb, který vytváří v obrazci, to můžu chápat jen jako krásné dílo nějaké vyšší síly. Když nám někdo věnuje takovou krásu, měli bychom být rádi. Dostali jsme dar, který bychom si měli užít a být za něj vděční. Každý, kdo na takovéto pole vstoupí, si najednou uvědomí, jak se cítí. Ty obrazce vás spojí s vaší energií, s vnitřními pocity. Je to dlouho, co se tito lidé dotkli této stránky osobnosti. Když sem vstoupíte, tak jste si vědomi sami sebe. Lidstvo se stalo v mnoha věcech necitlivé a ty obrazce se snaží, aby lidé znovu objevili tento způsob vnímání. Pak bude lidstvo schopno fungovat jako celek, ne jako ostrůvky individualit. Jak můžeme dokázat, že se zde děje něco paranormálního, nadpřirozeného nebo mimozemského? A pokud ano, co to je? Mnoho badatelů se snažilo srovnávat rozdíly v obilí a půdě uvnitř kruhu a mimo něj. Kdyby tato oblast byla vystavena silnému,
elektromagnetickému poli? Dá se to zjistit. Je důležité, že velký počet kruhů vykazuje stejné prvky, které jsou viditelné okem. Často bylo jedno i více kolen stonku roztaženo na dvojnásobek normální délky. To znamená, že klas byl prudce zahřátý a z vody uvnitř stonku vznikla pára, jejíž tlak vedl k roztažení kolene. Na některých stoncích vidíme, kde si pára našla cestu ven a zanechala otvor. To může znamenat, že klasy byly vystaveny efektu, který připomíná prudký ohřev v mikrovlnné troubě. Když uvidíte tento efekt, tak je možné, že se jedná o autentický kruh. V rostlinách probíhá celá řada změn, které zatím věda nezdokumentovala. To může znamenat, že je to pravý obrazec. Vezměme si třeba detail té udusané vrstvy obilí. Tu ještě vědci neprozkoumali a lidé si ji všimli, až když byli v kruzích. Nikdy jsem viděl oblasti, kde klasy přečnívaly asi o 10 až 15 cm. Takže když po nich jdete, křupou vám pod nohama jako sníh. Můžete se tedy právem domnívat, že tam ještě nikdo nikdy nebyl. Hlavně v pšenici nacházíme klasy, které vyschly a zezlátly. Když rostlina stojí, klasy jsou díky své váze ohnuté a nelze je narovnat. Ale v kruzích zůstávají klasy rovné. Skupina BLT Research, která se výzkumu kruhů v obilí věnuje, objevila ve svrchních vrstvách půdy uvnitř kruhu zvláštní kovové částice. Specialistka z Ameriky toto analyzuje. Hlínu rozdrtíme a vyčistíme přes různá síta. Následně z ní velmi silný magnet vytáhne kovové částice. My zvážíme celý vzorek i tyto kovové částice a zjistíme, kolik částic se v jednom gramu půdy nachází. Když je vyndáme z hlíny, pošleme je na západní pobřeží mineralogovi, který provede rastrovací elektronovou mikroskopii a zjistí jejich složení. Pak v půdě indikujeme přítomnost malých kuliček magnetického železa. Nás nezajímá jen jejich přítomnost, ale také způsob, jakým jsou ve vzorku rozloženy. Železo je totiž někdy na okraji těchto kruhů rozloženo rovnoměrně, což naznačuje, že se sem dostalo nějakým složitým způsobem. Tato vědecká skupina také vypozorovala zajímavý efekt, který je spojený s růstem obilí v kruhu. Některé výsledky jasně ukazují, že když tato energie vytváří kruh a rostlina není zralá, nevznikají v klasu zrna. Jsou dehydrovaná, neuzrají a tím pádem z nich nevzniknou nové rostliny. Kdyby k tomu došlo najednou na celém světě, ztratili bychom zásoby obilí. To je samozřejmě velmi důležitý poznatek. Dále jsme zjistili, že působení energie na zralé klasy posílí u jejich zrn efekt klíčení. Levengoodovi a Burkovi se podařilo demonstrovat, že se to děje vlivem přesných elektrických impulzů. Z toho dokázali zjistit, jak tento efekt opakovat. Kruhy v obilí nám ukázaly, jak lze zvýšit rychlost růstu obilí, která není závislá na chemických látkách. Klíčem jsou krátké řízené elektrické impulzy, které se na obilí aplikují těsně před sedbou. Tato metoda se teď testuje ve Spojených státech amerických a minimálně je velmi zajímavá. Takže elektromagnetické pole pravděpodobně tvoří součást fenoménu kruhů v obilí. Jeho přítomnost může zaznamenat různá měřící technika.
Několikrát jsme v kruzích v obilí, které považujeme za autentické, nejprve naměřili normální pozadí, přirozenou radiaci, která se však najednou 10krát i 15krát zvýšila. Šli jsme tam, David měl měřák a pozadí bylo normální. Displej ukazoval přibližně 0,5 stupně. A z ničeho nic se to zvedlo na 12, což je víc než 20krát vyšší radiace. Napadlo nás, že půjdeme ven z kruhu a uvidíme, jestli se měřená hodnota nějak změní. Po 15 krocích hodnota na displeji spadla, zase na 0,5 stupně, což odpovídá normálnímu pozadí. Lidé sem chodí s různou technikou a najednou zjistí, že jim vyteče baterka, nefunguje fotoaparát, film se sám exponuje nebo se kamera zastaví. Každý rok si sem beru kameru a každý rok ji musím nechat opravit. Canon už z toho ztrácí trochu trpělivost. Venku funguje, ale když přijdu dovnitř, nejede kazeta. To mi jasně naznačuje, že se tady rozhodně něco děje. Ať je to cokoliv, ovlivňuje to signál a snaží se nám říci, že tady něco je. A my si myslíme, že je to třeba prozkoumat. A musíme i být velice opatrní a dávat si pozor. Ke zkoumání efektu tohoto jevu se používají i další metody. Napadlo mě bezprostředně po vzniku kruhu zakopat do země lahvičky s vodou. Umístila jsem je asi 5 cm pod zem. Byly to jen malé lahvičky s obsahem asi 25 ml. Tento výzkum zakopání malých lahviček vody na 10 dní přinesl zajímavé výsledky. Analýza frekvence ukázala, že lahvička vody v kruhu změnila v porovnání s lahvičkami mimo kruh svůj frekvenční vzor. Také výskyt bakterií byl vyšší ve vodě, která byla uvnitř kruhu. Další rozbory ukázaly, že voda zvýšila obsah takzvané molekulární paměti. Měli jsme 3 různé techniky a všechny ukazovaly, že se s vodou děje něco neobvyklého. Jsem si jistá, že tento úkaz je přínosem. Zabýváme se tu souborem jemných energií, které ovlivňují náš metabolismus. Lidé v kruzích zažívají nádherné věci a když se vrátí, jakoby zářili. Ale musím zdůraznit, že ne každý se cítí dobře. Když je někomu špatně, musí kruh opustit. Když je některá žena těhotná nebo chce otěhotnět, neměla by tam vůbec chodit. Nevíme totiž přesně, s čím máme tu čest. A pokud má někdo nějakou zdravotní pomůcku, která je napájena baterií, například kardiostimulátor, nesmí dovnitř za žádných okolností. Měli jsme tam totiž dost elektrických anomálií. Jednou jsem letěla nad kruhy a všechny přístroje v letadle se pomátly. Stejně jako můj fotoaparát, takže na nádherný snímek jsem mohla zapomenout. Kamera zkrátka přestala fungovat. Dále měříme obsah bílkovin v semenech. Porovnáváme vzorky zevnitř kruhu se vzorky mimo něj. Minulý rok jsme zjistili, že obsah proteinů uvnitř byl o polovinu vyšší. Možná je to spojeno s rychlejším růstem, o kterém jsme mluvili, a také se zdá, že i lidské hormony mohou být ovlivněny uvnitř kruhu. U některých lidí to postihuje štítnou žlázu. Jedné ženě jsme naměřili pokles hormonů o 40%. Strávili jsme uvnitř kruhu asi 2,5 hodiny a byl to pokles o celých 40%. Co se tam vlastně dělo? V rámci vědeckého výzkumu se stále setkáváme s jevy, které se mimo kruhy nevyskytují.
A my je musíme probádat. Přiznávám, že když se kruhy objevily a nemohla jsem zapnout svůj fotoaparát, tak to bylo velice působivé. Já velmi věřím v sílu energie. Věřím, že tady může být velká energie, což rozhodně má dopad na elektroniku. Zdá se, že jde o určitou formu energie, která je docela jiná. Působí na naši kůži a krev, protože na pleti máme bílé skvrny, které tam obvykle nejsou. Nevíme, co to je, ale rozhodně je to něco jiného. Vyzařuje to z rostlin. Tím jsem si jistá. Jak se vede? Jak to vypadá? No, teď to mizí. A zase se to objevuje. Víš, jaké to bylo vloni? Byl objeven nový kruh v obilí. A nadšení je jako obvykle obrovské. Je pravý, jaký má vzor, jakou má geometrii. A hlavně, jaké zde nalezneme stopy. Když u některých kruhů vstoupíte dovnitř a pozorně se podíváte po té celé ploše, zjistíte, že stébla jsou ohnutá u kořene a dál už po celé délce stébla není známka jakéhokoliv poškození. Je to čisté, nejsou tam známky prasknutí. Musíme být opatrní, protože to tady bylo celý den a nejsme první, kdo tady byl. Lidé před námi mohli stébla poškodit, takže pokud najdeme nějaká poškozená stébla, je to důsledek toho, že tady prošlo několik lidí. Musím přiznat, že toto obilí je poškozené daleko méně než jiné, co jsem viděl. Viditelné zlomeniny na stéblech indikují, že k ohnutí byl použit fyzický předmět. Nebo jsou to stopy návštěvníků, kteří tady byli před námi? Nenašli jsme žádné známky roztažených kolen nebo prasklin. Takže kdo nebo co zatím stojí, zůstává záhadou. 72. Tohle je polehlé obilí a je tady taky prstenec. Měření ukázalo, že kruh má v průměru asi 60 metrů. Je to jasný geometrický tvar, ale co znázorňuje, můžeme vidět jen ze vzduchu. Geometrie zůstala dlouhou dobu nezbytnou součástí studií. Někteří lidé zašli dále a tvrdili, že ve tvaru je skryt nějaký kód nebo zpráva. Jiní vidí geometrii obrazců jen jako estetický prvek. Matematické fraktály je možné sestrojit jen s pomocí počítače, takže jak by mohly být ukryty v obilném poli? Tento obrazec se objevil během dne za necelou půl hodinu. Potvrdili to piloti, kteří v této oblasti létají s turisty. Kde se berou tyto originální obrazce, ke kterým se nikdo nehlásí? Jsou branou z jiné dimenze? Zastupují tyto symboly počáteční formu komunikace? Je to součástí našeho rozvíjejícího se chápání reality? Kruhy v obilí mají tvar, mají vzhled, mají různé podoby.
Věřím tomu, že se dotýkají něčeho hlubokého v nás. Tato forma je jazykem, ve kterém byl zahájen rozhovor. Myslím, že inteligentní entita, která stojí za kruhy, se moudře rozhodla, že tato dlouhodobá komunikace bude nejlépe vyjádřena tvarem. Symboly jsou o pochopení světa, ve kterém žijeme. Přinášejí porozumění o fungování vesmíru a zákonů, podle kterých fungujeme my. To je zkrátka duchovní učení. Matematici se budou všechno snažit vysvětlit z fyzikálního pohledu prostřednictvím hmoty. Starověké učení mluví o principech a konceptech, které probíhají za tou fyzickou stránkou. Abychom dosáhli odpovídajícího stupně porozumění, musíme jít až za hranice fyziky. Potřebujeme povznést svoji mysl nade vše, čeho se lze dotknout, co můžeme cítit nebo ochutnat. Takže v tom smyslu se velmi učíme. Roste naše porozumění. A výraz naše porozumění roste je vlastně starověkým výrazem. Když všechno vztáhnete na zem, vnímáte, že tady to není přesné a tam to není rovné. Nedíváte se na symbol jako takový, ale jen na jeho fyzikální aspekt. Vnímáte, co by mělo být správné a co zapadá do vašich představ, což jsem se snažila vysvětlit ve své přednášce. Ale tohle je šance. Musíme hledat širší souvislosti. Je pozoruhodné, že základní geometrické tvary jako kruhy, čtverce, trojúhelníky nebo pětiúhelníky vytvářejí základ konstrukce většiny kruhů v obilí. Princip zlatého řezu a Ludolfovo číslo jsou prvky, které se tu stále opakují. Slouží geometrie k porozumění tomuto jevu nebo je tento úkaz cestou k porozumění geometrie? Bylo učiněno několik objevů, které tomu nasvědčují. Existuje několik řešení, která jsou nejenom neskutečně přesná, ale také překvapivě jednoduchá. A překvapilo mě, že nikdo za těch 2000 let, co lidé hledají řešení tohoto problému, na to nepřišel. Je to totiž neskutečně prosté. Řešení, které Alan Brown našel, je spojené se známým geometrickým problémem, který matematici řeší už 2000 let. Nakreslit do kružnice čtverec pomocí kružítka a pravítka. Obvody obou obrazců musí být stejné. Není možné toho dosáhnout s naprostou přesností, protože pro výpočet potřebujeme iracionální číslo pi, kterým spočteme obvod kruhu. Existují metody, jak se dostat blízko k řešení a nové principy, které jsou limitované pouze tloušťkou tužky, byly objeveny právě v kruzích. V roce 1997 objevil Michael Glickman, že jeden kruh měl velmi zvláštní proporce.
Michael Glickman si všiml, že když spojíte středy těchto postranních kružnic a nakreslíte čtverec, tak ten čtverec bude v poměru stejný jako kružnice, která je znázorněná touto mateřskou kružnicí. Tento obrazec má prostě v sobě zakódovanou kružnici. Alan teď začal zkoumat snímky kruhů v obilí, které se objevily za posledních 25 let, a zdálo se, že jsou ve stejném poměru. Jsou to jednoduché tvary se čtyřmi postranními kružnicemi okolo jednoho středu, takzvaná paterčata. Pochopil, že to znázorňuje stejný princip jako u kvadratury kruhu. To, že se tento jev objevoval u kruhů, které jsem zkoumal už v roce 1983 až po ty z roku 2002, ukazuje, že stejné pojetí kvadratury kruhu se objevilo ve všech kruzích v obilí za poslední čtvrt století. Když kruhy zkoumal důkladněji, objevil jednoduchou a elegantní metodu řešení tohoto problému, na kterou před ním nikdo nepřišel. Je možné, že se něco takového náhodou objeví v poli spolehlými klasy? Jedná se o naprosto jednoduchou geometrii, kterou se může naučit i školák, a kombinací dojít k řešení, které se zjeví jakoby odnikud. Pro mě je to určitý důkaz inteligence. Nezabíhá totiž do nějakých složitostí. Bere ty nejjednodušší součásti a používá je způsobem, jaký by nás nikdy nenapadl. Je to velmi jednoduché. Tyto nové metody, které jsou spojeny s kvadraturou kruhu, používají tři základní prvky, které symbolizují zemi, lidskou bytost a jednotu. Je zde ukryto duchovní poselství? Jedná se o impuls pro lidskou rasu, aby hledala nové vědomosti ve vztahu země a celku? Je to zvláštní, ale souvisí to také s rozdílem velikosti měsíce a země. Můžete třeba nakreslit kružnici, která protne střed měsíce a vytvoří kvadraturu kruhu. A ještě pozoruhodnější je, že stejný princip nacházíme u Stonehenge. Existuje tu vztah mezi vnitřním a vnějším kruhem. Je možné, že lidé před 5000 lety věděli něco, co my nevíme nebo jsme zapomněli? Je to další náhoda? Když vyjádříme průměr Země a poloměr Země plus měsíce v anglických mílích, tak u Stonehenge dostaneme stejný vztah ve stopách. Čísla 5040 a 7920 jsou klíčem k základní a tradiční definici číslice, kterou můžeme nalézt ve všech starověkých kulturách. 5040 je součinem číslic od 1 do 7, 7920 je pak součinem následujících 4 číslic. Řecký filozof Platón tato čísla označuje za klíčové symboly stvoření božího řádu. Objevuje se další kruh a množství polehlých a stojících klasů ukazuje stejná čísla v poměru 1:10. Toto je velmi složitá geometrie, která se skládá ze 144 kruhů okolo jednoho velkého. Je dost obtížné provést to na papíře, ale objevilo se to na poli uprostřed noci, aniž by člověk věděl, kde je střed. Tento pozoruhodný útvar vznikl jen pár hodin předtím, než přijeli kombajny. Jasně symbolizuje strukturu DNA, ale také kvadraturu kruhu a vztah mezi Zemí a měsícem. A aby toho nebylo málo, hodnota toho čísla je 1296, což je 6:4. A v řecké abecedě tyto číslice odpovídají písmenům, z nichž lze poskládat jméno označující bohyni stvořitelku. I když už tím vzorem žiji prakticky 2 roky, stále mám husí kůži. Kdyby za mnou jako za návrhářem někdo přišel a řekl mi, podívej, chci, abys navrhl obrazec, který má 792 a 504 prvků, a uvidíme, jestli přijdeš s něčím zajímavým,
Tak přijít s něčím takovým, se spirálou DNA, se zakódovanými čísly, to by samo o sobě bylo přece geniální. A pak to naleznete v poli pšenice. Myslím, že nejrozumnější způsob, jak to vysvětlit, je připustit si, že je to ukázka inteligence a soucitu s námi. Musíme se tomu postavit tváří v tvář. Myslím, že je to neobyčejná ukázka inteligence v geometrii. Každý rok přináší nové kruhy v obilí s novými tvary a zajímavou geometrií. Kruh, který je rozdělený na 13 částí, nebo rozdělený na 7, 11 a 13 částí, s množstvím nových vzorců plných fantazie. Mnohé z nich připomínají loga, za která by reklamní agentury zaplatili spoustu peněz. Tady si je můžeme vybrat zadarmo. Není důležité, jak kruhy vznikaly. Jsou to symboly poselství nebo forma komunikace nějakého žijícího tvora s lidskou rasou. Teorii, že je nevytvořil člověk, podporuje skutečnost, že mnoho lidí vidělo ve spojení s kruhy v obilí zvláštní světla a zářící předměty. Obyvatelé Wiltshireu ohlásili během několika let výskyt zvláštního světelného fenoménu. A možná není tak zvláštní, že se jeden kopec v zdejší oblasti jmenuje Golden Ball Hill. Během posledních let byly tyto koule rovněž natočeny. Zdá se, že světelné koule souvisejí s kruhy v obilí. Lidé viděli, jak se pohybují nad nimi v jejich blízkosti. Velikostí připomínají fotbalový míč a svědci vypovídali, že dosahují úžasné zrychlení. Jsou to inteligentní koule tvořené energií nebo dálkově ovládaní nadpřirození roboti? Nebo že by to byly mýtičtí elfové, o kterých jsme slyšeli? Koule nelze sfalšovat, není to možné. Létají během dne a nízko, létají nad poli a za sebou mají kopce. Nafilmovali je různí lidé při různých okolnostech. Viděl jste někdy nějaké na vlastní oči? Jednou v noci jsem viděl jantarovou světelnou kouli. Díval jsem se na ní několik minut a bylo to velmi působivé. Letěla nad polem a vypadala jako plameny. Zvětšovala se a zmenšovala. Dalekohledem jsem viděl její kulatý tvar. Nejednalo se rozhodně o záblesk. Udělalo to na mě dojem. Úkaz, který jsem viděl v roce 1999, změnil můj život. Během natáčení přiletěla vojenská helikoptéra a světelnou kouli pronásledovala. Není neobvyklé, že se v této oblasti objeví armáda, když je hlášen výskyt světelné koule nebo kruhu v obilí. Ale odmítá to komentovat. Armáda tyto jevy často fotí nebo natáčí. Buď ve dne, nebo v noci. Ovšem oficiálně se k tomu staví, že kruhy v obilí jsou jenom velkým žertem. Jdeme spát, není tu nic k vidění. Ale pokud je to pravda, proč nasazuje lidi, helikoptéry a další techniku? Nedává to smysl, takže vědí, že my víme, že se tu něco děje. Třeba minulý rok se tu objevila řada vrtulníků. Létali hodně nízko, protože se tady objevily světelné koule. Hodně lidí si stěžovalo, protože vrtulníky pronásledovaly neviditelné světelné koule. Myslím, že tady je něco, co si hraje s naším podprahovým vnímáním. A pokud si s ním něco hraje, může to být dobré nebo i špatné.
Myslím si, že by lidé měli být opatrní, pokud sledují něco, co je zajímá. Je to skvělé, ale musíme si dávat pozor na to, co se děje. Jednoduše se nesmíme nechat dát ukolébat. Registrujeme několik případů, kdy se lidé dostali do blízkého kontaktu s těmito světelnými koulemi. Přijel jsem, abych přespal v kruhu. To bylo asi v 10 v noci. Můj kamarád byl za námi na Milk Hill. Okolo půlnoci se rozjasnilo. Obloha byla jasná a z ničeho nic se 10 metrů přede mnou objevila světelná koule o velikosti fotbalového míče. Vznášela se nad zemí, těsně za řepkovým trsem uprostřed kruhu. Sledoval jsem to světlo skrz stébla, která vypadala jenom jako siluety. Vznášela se na jednom místě asi tak 30-40 vteřin, dost dlouho na to, abych vstal a podíval se na ni. Není pochyb o tom, že tam byla. Objevila se z ničeho nic a zůstala zde asi minutu, možná tak minutu a půl, a potom zhasla. Za několik vteřin zmizela. Víte, bylo to zvláštní. Nevšiml jsem si, že by vyvíjela jakoukoliv aktivitu, spíš, řekl bych, jakoby pozorovala. Seděl jsem tam a byl jsem úplně zmatený. Foťák jsem měl na klíně a z nějakého důvodu jsem ho nepoužil. A potom jsem usnul a vzbudil se asi v 8 ráno, když přišel můj kamarád a řekl mi, že viděl v podstatě to samé jako já. Ale měl výhodu, protože byl asi 200 metrů za mnou a o 30 metrů výše. Byla to ta stejná věc. Viděl, jak přiletěla do kruhu a pak ji ztratil z dohledu. V tu chvíli jsem ji uviděl já, takže to perfektně sedí. Pro mě to bylo nezávislé potvrzení, protože když jsem se vzbudil, ptal jsem se sám sebe, jestli to nebyl jenom sen. Je jasné, že byla velice blízko, dost blízko na to, abych věděl, že je zvláštní. Něco podobného jsem nikdy předtím opravdu neviděl. Na tomto místě se v roce 1996 uskutečnilo jedno z nejdiskutovanějších pozorování. Mladý muž, který zde nocoval a měl u sebe videokameru, po probuzení spatřil dole v údolí něco zvláštního. Stojím tu u Oliver's Castle, na stejném místě, kde v roce 1996 stál John Whaley a údajně poprvé v historii natočil Vznik kruhu v obilí. Je pravda, že kruh zde předchozí den nebyl a objevil se až následujícího rána. Přítomnost Johna Whaleyho potvrdila armádní hlídka, která se zde nacházela. John se později vrátil do místní hospody a přehrál tam záznam z kamery. Mnoho lidí si však myslí, že záznam upravil pomocí počítačové animace. Ale animátoři tvrdí, že v tak krátkém čase to není možné. Animace ručně natočeného záznamu by tehdy zabrala několik dní. Nahrávka je dodnes velkou záhadou. I když se ozvalo několik lidí, kteří říkají, že to udělali a jedná se o podvod, jiní lidé si myslí, že jde o záměrné dezinformace. Kdyby se totiž potvrdilo, že záznam je pravý, mělo by to na veřejnost negativní vliv.
Každopádně lze těžko uvěřit, že by tyto světelné koule byly létající ptáci, igelitové tašky, počítačová animace nebo cokoliv jiného. Jsou to tedy projevy paralelního života v jiné dimenzi? A zodpovídají za všechny kruhy v obilí? Čím více člověk zkoumá tento jev, tím více spekulací se objevuje. Osobně jsem přesvědčen, že většinu kruhů v obilí nevytvořili lidé. Vznikly působením nějaké síly, ať už mimozemské, z jiné dimenze, nebo ze samotné země. A co se týče těch světel, tak ta byla spatřena při mnoha příležitostech. Buď to bylo před vznikem kruhu, nebo nad ním. Tím chci říct, že existuje spojení mezi světlem a kruhy v obilí. Jsem v novém kruhu a musím říct, že mám zvláštní pocit. Je jasné, proč tohle lidi přitahuje. Ale nechápu, proč se o to více nezajímají média. Tomu opravdu nerozumím. Média nemají v oblibě otázky, které nenabízejí lehké odpovědi. Líbilo by se jim, kdyby se tento fenomén dostal do roviny podvodu. Kdyby se prokázalo, že kruhy vyrobili lidé. Je to hezké, všechno si zaškatulkují, odloží stranou a hotovo, je to vyřešené a můžeme se zase zajímat o fotbal. Média se tím nechtějí zabývat. Ani BBC, protože je to důležitá otázka a týká se budoucnosti civilizace. Věříme, že obrazce jsou hmatatelným důkazem, že tu nejsme sami. Naše vláda i jiné vlády se nám snaží říct, že jsme ve vesmíru sami. Zlehčují tvrzení lidí, kteří mají nějakou zkušenost s neidentifikovatelnými objekty. Myslím si, že se bojí toho, že ty důkazy opravdu existují. Dělají všechno proto, aby nás přesvědčili, že se jedná o nějaký podvod nebo něco jiného. Dokonce se toho účastní i místní tisk. Překvapuje mě, že novináři mají pod nosem jeden z nejúžasnějších příběhů všech dob a vzdávají se ho, jako by se báli do toho zapojit a napsat o tom, dál to studovat. Chtěli byste být redaktorem novin, který zveřejní titulek Vše, v co věříme, je zničeno? Nemyslím. Takže noviny a média si na konci článku zavtipkují: aha, zelení mužíčci z Marsu. Ale v roce 2001 se o to média začala zajímat. Objevilo se totiž něco nepřehlédnutelného. Přímo za mnou je největší radioteleskop v Británii, Chiltonská observatoř. Na poli před největším radioteleskopem se objevila největší senzace v problematice kruhů v obilí. Ráno 14. srpna 2001 zde objevili obrazec, který byl jiný než ostatní. Ze země to vypadalo jako změť. Z pole vystupovaly trsy obilí, jako by naprosto nahodile. Ale když se večer začalo stmívat, objevil se obraz obličeje. Na obraz byla použita docela jiná technika, stejná, jaká se používá u tisku na papír. O 3 dny později se objevilo něco, co připomínalo čárový kód, řady vytvořené ze stojícího a polehlého obilí. A brzy je objevena překvapující podobnost. V roce 1974 vytvořil astronom Carl Sagan zprávu, kterou NASA vyslala do vesmíru z teleskopu Arecibo v Puerto Riku. Byla to binární čísla, která dávala dohromady grafický kód a nesla základní informace o lidech a planetě, kde žijeme. O 27 let později se identický obraz objevil v poli přímo naproti teleskopu.
Při bližším zkoumání se ukázalo, že kód má podstatné rozdíly. Saganova zpráva popisovala náš systém počítání dominantní chemické látky ve věcech, ze kterých se skládá život na Zemi. Náš kód DNA, lidskou výšku, počet lidí a fakt, že žijeme na třetí planetě ve sluneční soustavě. Nakonec tam byl nákres našeho radioteleskopu. Zpráva, kterou jsme přijali, obsahovala stejný systém počítání, ale křemík místo uhlíku. Obrazec také jasně ukazoval lidskou postavu s větší hlavou k poměru k tělu. Také vysvětloval, že mají ještě jeden řetězec v DNA. Jsou asi 120 cm vysocí, obývají třetí, čtvrtou a pátou planetu ve své sluneční soustavě a jejich populace čítá asi 21,3 miliard obyvatel. Teleskop byl nahrazen něčím daleko složitějším. O rok dříve se na stejném místě objevil jiný obrazec. Je to ten samý obrázek v jejich kódu, nebo jde o jejich teleskop? Pokud to není extrémně chytrý a vypočítavý lidský vtip, je to vážně odpověď od mimozemské civilizace? Kruh v Chilbolnu podpořil spekulace o tom, kdo zatím je. Jsou to mimozemšťané? Odkud pocházejí? Za jakým účelem s námi komunikují? Následující rok se skoro v ten samý den objevil další obrazec, který podpořil teorii o mimozemšťanech. Tentokrát to bylo v Crabwoodu poblíž Winchesteru v Hampshireu. Znovu vidíme obličej, ale ten připomíná nepochybně něco mimozemského. Obraz také obsahuje objekt, který se podobá našemu kompaktnímu disku a zdá se, že je na něm zakódovaná zpráva. Tentokrát byla použita i jiná technika. Horizontální vzory s různou šířkou, které připomínají televizní obraz. Zpráva připomíná spirálu, která se skládá z několika čtverců. Kryptologovi Paulu Vigejovi se podařilo zprávu rozluštit. Pro analýzu jsem ten disk musel zvětšit na počítači, abych zjistil, které obilí stojí a které je polehlé. Když jsem to udělal, všiml jsem si něčeho, co vypadalo jako chyba. Byl to malý trs, který byl poloviční. Říkal jsem si, že je to divné, ale opakovalo se to docela pravidelně. Spočítal jsem je a ukázalo se, že se objevují každých 8 bitů. Z počítačového hlediska jde o nějaký binární kód. Převedl jsem to tedy do amerického standardního kódu pro výměnu informací, což je standardní kód, v němž se kóduje abeceda. A pak se začala objevovat slova. Takže jsem projel celý disk a získal úplně konkrétní zprávu. Ta zpráva je v angličtině a zní: pozor na posly falešných darů a jejich plané sliby. Hodně bolesti, ale stále je čas. Venku je dobro, bráníme se pod vodu. Kanál se uzavírá. Mnoho lidí bylo překvapeno. Buď existují mimozemšťané s takovými obličeji, na které bychom si měli dávat pozor, nebo je to obraz odesílatele. Znamená to blízký kontakt se sousedy z vesmíru? Věřím své hypotéze, že mimozemšťané se s námi snaží komunikovat. Je to pomalý proces, který nám umožňuje vyrovnat se se skutečností, že ve vesmíru asi nejsme sami. Zkoumám UFO déle než kruhy v obilí a existuje mezi nimi spojení. Ať už se jedná o jakoukoliv sílu, určitě se jedná o kontakt. I když to zní trochu jako klišé. Když se podíváte na historii tohoto jevu, tak některá znamení varují. Pracují na mnoha úrovních, zasahují
podprahové vnímání a ovlivňují podvědomí. Myslím si, že nás připravují na nějaký kontakt. Těžko říct, co to bude, ale bude to zcela jistě otevřenější kontakt. Víte, myslím si, podle mého názoru je to největší dar, jaký tato planeta dosud dostala. Myslím, že toto je nejdůležitější moment, který jsme tu měli. A myslím, že nám přinese dobro. Měli bychom se uklidnit a přijmout budoucnost. Jsme totiž u průniku dimenzí. Víte, já si myslím, že ta síla venku si uvědomuje, že se planeta Země bojí. A až nám nastíní budoucnost, tak budeme řvát a kopat kolem sebe. A nebude to lehké. Myslím, že nám velmi šetrně nabízejí pomoc. Nevím, co to je, ale není to sprken a palet. Možná jsem jediný člověk na světě, který to může říct, protože jsem vědec. A zároveň jsem viděla, jak jeden kruh vznikl. Ano, existují lidé, kteří někdy vyrazí do pole a baví se tak. Ale ten, který jsem viděla já, neudělali. A neudělali ani ty ostatní, které jsme testovali. Nancy Talbotová není jen jedna z nejznámějších badatelek na světě. Je také jedna z těch, kteří tvrdí, že tento fenomén viděli zblízka. V roce 2001 navštívila Roberta van der Brocka v Nizozemí. Mladého muže, který tvrdil, že viděl vznik mnoha kruhů v obilí. Byla v prvním patře Robertova domu, když šla spát. Pak se něco stalo. Okolo oken prolétl zářivý světelný pás. Byl široký 30, možná i 50 centimetrů. Na poli se rozsvítilo jako ve dne, ale nemohla jsem nic udělat. Celé to trvalo asi vteřinu. Nedělalo to hluk, nezapáchalo to. Necítila jsem na kůži žádné vibrace, jen jsem viděla to zářivé, neskutečně silné světlo. Pak se zastavilo a zmizelo. Ptáte se, jestli se to opravdu stalo. Než jsem nad tím stihla přemýšlet, stalo se to znovu. Venku se rozsvítilo. A já jen doufala, že Robert to také viděl. Není dobré, když něco takového vidíte pouze vy. Šla jsem spát a najednou přiletělo třetí světlo. V tu dobu už byl na schodech a křičel na mě, protože sledoval totéž z přízemí. Byla jsem výš a okna mi zastínila výhled. On byl dole, takže viděl na oblohu. Ani jeden z nás neviděl, z čeho by ty paprsky mohly vycházet. Vůbec nic tam nebylo. Šli jsme k oknu v ložnici, podívali se nahoru, ale nic jsme neviděli. Pak jsme šli dolů a chtěli jít ven. Trošku jsem se bála, protože kdyby se objevil další paprsek, nechtěla bych být pod ním. Ale Robert sebral odvahu a vyšel ven. Nic se mu nestalo. A tak jsem vzala baterku a šla za ním. Oba jsme přišli k plotu, který je asi 25 metrů za naším domem. A tam jsem na poli uviděla páru. Tady to vidíte na obrázku. Nejsem si jistá, protože jsem měla jen baterku, ale myslím si, že to byla pára. Každopádně tam byl nový kruh. Vlastně ne kruh, v podstatě to byla elipsa, velice zřetelná elipsa. Ze severního okraje vedla cestička a na konci bylo něco, co připomínalo velké T. Předtím to tam nebylo. Ten večer jsme na tom místě byli a najednou jsme to uviděli. Bylo to tam. Jejich zážitek mohou potvrdit pouze oni,
ale je jasné, že na hrachovém poli byl nový obrazec. Byli svědky úkazu, který tyto kruhy vytváří, nebo šlo pouze o jednu z jeho variant? Jsou tito tvůrci obyčejní i paranormální? Uvědomte si, že existují obrazce, které vytvořili lidé. Narazil jsem na ně pár hodin po tom, co ti lidé přijeli, a našel jsem zde i něco navíc. Mluvil jsem s nimi a oni mi potvrdili, že to udělali. Když jste to udělali, tak dobrá, ukažte důkazy. Ukázali mi spoustu důkazů, ale já řekl, a co tohle? To jsme nedělali my. Tak kdo to dělal? Nevíme. Člověk si myslí, že je jedinou inteligentní formou ve vesmíru, ale je to jen jeho arogance. Jsou zde ještě další. A dokáží daleko více než my. A jen proto, že je nevidíme, si nemůžeme myslet, že neexistují. Když si sednete sem na pole, zvláště v noci, a strávíte noc v kruhu, v tom geometrickém obrazci, který je stále záhadou, můžete si položit základní otázky sami sobě. Nepotřebujete televizi, kulturu nebo náboženství. Chápu to jako malý vlastní kostel a je to vlastně i zdravé. Měli bychom k tomu přistupovat se vší vážností a ne to spochybňovat. Zesměšňování většinou vychází ze strachu, ne z faktů. Osobně si myslím, že poselství kruhů v obilí je velmi důležité. A myslím, že jejich vznik je jednou z nejdůležitějších věcí, ke kterým nyní na naší planetě dochází. Hovoří se o změnách na Zemi, o lidské evoluci. Myslím, že jsme pobízeni, abychom uváželi možnost, že realita, jak ji vnímáme, není celou pravdou. Myslím, že se nás nesnaží nijak ovlivnit. Je na nás, jestli tomu budeme věnovat nějakou pozornost. Kdyby se nám chtěli míchat do života, zničili by počítače a elektroniku, šokovali by nás. Ale oni ne, dělají kruhy uprostřed pole a je jenom na nás, jestli se tím budeme zabývat. A i kdyby tomu tak bylo, nedávají nám žádné jasné odpovědi, říkají, závěr si udělejte sami, co si o tom myslíte, jak budete reagovat. Nezasahují. Jsou to spíše osvícení dospělí, kteří pracují s dětmi. Když učíte dítě, není dobré říkat, tohle nedělej, tak se dítě ničemu nenaučí. Je lepší dát dítěti možnost se vzdělat, ať může začít chápat svoji situaci a samo se rozhodnout. Musí mít příležitost, aby na to přišlo samo. To je opravdové vzdělání. Stále se říká, že je vytvořili lidé, tedy jde o podvod. Ale je dost lidí, kteří takové závěry odmítají a říkají, ne, tohle je něco, co by se mělo dál zkoumat, protože je to důležité. Zjistili jsme, že kruhy v obilí vytvořily prostor pro debatu nad povahou reality. Nic podobného v moderní historii neexistuje. Dialog, ve kterém navzájem argumentují strany, které věří, a ty, jež nevěří, vytvořil prostor, kde lze diskutovat, o čem je vlastně vesmír. A všechno díky těmto zvláštním obrazcům v polích, ale v podstatě nevíme, odkud se berou. Je to jeden z nejoriginálnějších projevů umění moderní doby. A stále je to naprostá záhada. Je to proces vyspělé komunikace? Nebo je to vzdělávací kurz, který začíná symboly posvátného vědění? Je pravda tam nahoře? Dole? Nebo je v nás? Existuje snad vedle nás v jiné dimenzi? V každém případě bude zajímavé, až uvidíme, kam nás tahle záhada zavede. Vyrobil Film Export Home Video v roce 2010.